Chtěl bych vás, přátelé, povzbudit, abyste, pokud máte zájem, si i zakoupili moji knihu, kterou jsem napsal, a tato kniha se jmenuje Zjevení skonání tohoto věku. A bratr, který má na starost online knihkupectví v České republice, on vám rád pomůže, můžete si u něj objednat tuto knihu. A já vás chci povzbudit, dávejte ji evangelizačně každému, kdo se zajímá o to, co se děje v tomto čase, každému, koho zajímá, co se bude dít. Přesně proto byla tato kniha napsána. Je tam hodně biblických veršů a nechte Boží slovo, aby samo mluvilo k těm, kteří budou číst tuto knihu. Takže ještě jednou, můžete si kupovat v křesťanském knihkupectví v České republice tuto knihu. Ještě pořád je k dostání, je skladem. A já vás, přátelé, zdravím z Jeruzaléma. Je tady dneska krásný sluneční den, takže buďte mocně požehnaní a můžete společně se mnou zvolat Maranata, pane, přijď.